Jsme tady teda s dalším kolem. Výjimečně jsme vyhráli hodkostkou. Tohle je taková ruka proti nějakému rychlému agru. By to nemusel být úplně ono. Ale vzhledem k tomu, že začínáme, tak bych se nebál to nechat. Začneme jak jinak než s krajem, samozřejmě. Další zemi nepotřebujeme. Tak proti čemu hrajeme? Temple of Silence. To může být Mono Black nebo BV. Kontrol to určitě nebude, s tím jsme hráli teď. Tak nějak bych to typoval na to BVčko. My teda si dáme znova scry. Chord ten chceme stoprocentně. No a další kolo zahájíme tím Rebel Masterem. Zahájíme ofenzívu. Tolcís. I když, jestli je to BV, tak bych to viděl spíš na toho Keranose. Jde o to, jestli má soupeř nějaký removal. Může samozřejmě zahodit rovnou toho Rebel Mastera. Potom bude ta naše ruka dost hrozivě pomalá. Když má soupeř removal, tak bych řekl, že zahodí Karanose. A jestli nemá, tak zahodí Rebel Mastera, což se přesně stalo. Může mít samozřejmě i dvě Thoughtseize a zahodit pak obojí další kolo. Samozřejmě neví o tom Chordu. No, uvidíme, jak se to vyvrbí. Ale ten Chord je v této situaci stejně dost špatný. Za dvě kola by našel Ozu nebo něco takového. Zastávající situace. Tak jenom útok muťákem. A to cís. Ne. Tak soupeř to má pomalý, třeba nechal ruku s démonama nebo tak něco. K nám konečně něco došlo. Druhý Rebel Master na vršku. Tak uvidíme, jestli to bude démon. Aktuálně na něj nemáme žádnou odpověď. I když ten Rebel Master není úplně nejhorší. Kdyby dal démona, tak bych si dal nejradši pořád toho Keranose. Další možnost je vyměnit se tady 2 za 1 s Kurzrem a Stokem a Lifebane zombie. To je OK, to nedělá v tuhle chvíli vůbec nic. Nedělá vůbec nic, kromě toho, že může útočit každý kolo za 3. Což občas stačí samo o sobě. Ale nemyslím si, že by to byl tenhle případ. Další kolo už rozjedem Karanose. Což je docela dobrý i s tím kurzem. Je dost velká pravděpodobnost, že budeme střílet za 3 každý kolo. No ještě k tomu zemička takhle z vršku. To je hodně libový. Další Rebel Master. To je taky do pohody. No, zatím se cítím hodně dobře. Můžeme samozřejmě i zaútočit. Takže Karano se vystřelí za 3. Zastávající situace bych možná střílel i do soupeře. Máme na ruce ten stouk. Takže můžeme zabít docela rychle. A pokud je to BV, tak
nemá žádný relevantní life gain, jako je Grey Merchant. Tak teď už máme jistotu, že to je BV. No, soupeř útočí za sedmičku. My teď můžeme dát dva Rebel Mastery. Otázka je, jestli chcem zastřelit tu lifebane zombie. Vzhledem k tomu, že může furt útočit i těma muťákama. Tak dost možná, že chcem. Asi jo. Můžeme si dovolit to hrát trošku odzadu. Takže nezapomeneme si přidat. Já bych to tam pral všechno. Sice si trošku nabíhám do Balblightu, ale generuje to takový rychlej clock, že by to mělo být hodně v pohodě. Útočím za čtyřku. No, možná jsme mohli nechat kurzera doma, měli bychom na stouk. Další kolo, kromě toho, že soupeř musí být Byblade, tak i jinak bychom mu dali za tři Keranosem. Pak to máme ten stouk. A máme Horde, který může najít už cokoliv, včetně Doom Engine. Ale za tyhle situace s těma Rebel Masterama je daleko atraktivnější Purpuros samozřejmě. Je vidět, že to je můj oblíbený cíl. Soupeř nedělá nic. To mi tak nějak indikuje ten Bileblade. Můžu taky dát Bileblade na ty tokeny. Tady vystřelíme teda. Hodně možností. Asi bych se nebál dát zemičku. No, budeme chtít zaútočit. Je tam ten Byblade. Hodně možností, hodně možností v tuhle chvíli. Můžeme dát Horde za 6 a dát tu Doom Engineu. Nebo můžeme najít jenom Purpurosen. Můžeme dát Purpurose, ale nebudeme mít nafouknutí. Tak bych zkusil tu Doom Engine. Doom Engine. Ha. Na vršku máme Turnburn. Teď nemá cenu útočit. Akorát bychom se tady tradili, nebo tradili kurzor za muťák. Takže ho necháme hrát. Můžeme mu dát na konci do hlavy Stoukem. Stouk je zároveň super na Barona. A jestli zkusí zabít engineu, tak je rovnou mrtvej na stouk.
Moc autů tam nemá, si myslím. Mohl by dát taky obzedata. No, na konci bych se nebál dát ten stouk. Konvouk je úžasná mechanika. Zkusíme nejdřív zaútočit vším. Tak pro maximální trolling zkusíme tady Burn.